V Hranicích započala očekávaná revitalizace a úprava místního hřbitova. Více k tématu starosta města Miroslav Picka. Dojde tady k úpravě zejména chodníků, budou to mlatové chodníky, dojde k celkové úpravě terénu, aby bylo lepší sekání, aby jsme mohli sekat normálníma sekačkama a ne křovinořezama, aby jsme prostě tu úroveň toho sekání měli trošku kulturnější. Dojde k odstranění přestárlých a nebezpečných stromů. Bude vysázena nová zeleň a bude taky vyměněno veřejné osvětlení. Samozřejmě dojde taky k doplnění mobiliáře, budou tady lavičky a podobně. Město Hranice uspělo s žádostí o revitalizaci z prostředků operačního programu Životní prostředí. Celková vysoutěžená cena projektu je 3,5 milionu korun, kdy 70% je hrazeno z dotace a 30% se podílí město Hranice.